prostě narodil takhle, a takhle. Takhle to dobrý, dej dádej. Ne, ty to musíš slyšet. Ty to cítíš takhle. Hele, přestaň se mnou flirtovat, jako hele, teď se musím, jako, teď se musím soustředit jako na kluky, tak radši prosím tě, radši už se mnou přestaň flirtovat, ty jo. A Katka to čte. Přestaň už se mnou flirtovat. Leoš Mareš, Patrik Hezucký, ranní show Erotidě. Kombinaci s křupavými hranolky za skvělou cenu. Už se ti zbíhají sliny? Tak se zastav v KFC pro náš V-Smart a pochutnej si na rychlé a levné svačině, která pomůže zahnat tvůj hlad. Již od 59 Kč. Pouze v KFC. Jeden tablet.